Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás u dalšího videa z hry Hercvan 4 z módu Great War za Osmanskou říši. No a v minulé epizodě jsme teda vyřídili Británii. No a v téhle epizodě teda zkusíme získat námořní převahu nad Mystikom Austrálie, no prostě v oceány. Uděláme to jednoduše. Přemýšlím, jestli ještě třeba vyslat jednotky do Dublinu a tak. A nebo že bych to udělal nějak jinak, to ještě se uvidí, jak to tady vymyslím dál. Jsou kteří tady ti? Tady takhle a ještě tady zbavíme se... Ještě se tady zbavíme tady tohoto, ať to hlídáme fakt jenom čistě tady. A tady tyhle ty. Tuhle tu flotilku pošleme sem. My máme docela slabý ten dosah. Což jde vidět podle tady toho, že ten dosah je opravdu nulovej. Víceméně. A na to, aby jsme měli lepší, tak budeme potřebovat jiné věci trošku. Zase na druhou stranu získáváme čím dál více těch doků. Což je extrémně dobré, jenže vyrábíme zastaralé lodě. Což je extrémně špatné. Ale tak všechno musí být, že jo? Všechno musí být. Teď máme teda nově generála. Máme nově agenta. Pro nás bude největší problém asi Kanada. Mi to tak je jasný. No a teď se teda pokusíme vyřídit Afriku. Tady už získáme rozhodující místo. Což je přístav, který nám tady dá pořádný zásobování. No. A další věc, kterou udělám. Je tady tohle, přesuneme je na jedno místo. A nebudeme se s tím vůbec štvát, sakryš. Nebudeme se s tím vůbec štvát. Vem rovnou hlavní město, ale odsaď ne. Odsaď je to blbost, ty musel hlídat moc míst. My to vememe z Riverpooveru. Nebo něco takového. Odsaď to mám teda do Dublinu. A další 4 z obou stran, to taky to padne asi, že? No, skoro jo. Takže tady to se nachystá. My mezi tím budeme pokračovat dál v útoku tady, což tady to vychází. Až... Podezřele dobře bych řekl, teď tady pošlám rychle posily. Tady nepřejte a stále postupuje, to se jim vůbec nelíbí. Tady to budeme muset nějak začít řešit. To jako ideálně, co nejrychleji. Tady je víceméně mám v obklíčení už. Takže tady je taky zkusíme vytlačit. A uvidíme, jak to dopadne. Tady budeme asi nadále postupovat, takže dobrý. A zároveň jsem chtěl udělat další věc, a to je obsazení Španělska. Protože tam mají fašismus. Který nám třeba nedělá žádný problém. Čehož já teda zkusím využít. Tady ještě budu muset počkat, co tady, už jsou tu, ty naše lodě. Pokud vím, tak jsem sem vyslal naše lodě, ale nevím, kde teď jsou. Nezůstali tak náhodou tady, ne, tady nezůstali. Jo, abych tady měl pokračovat, ale. A to právě těma loďma. Heavy Crusader. A proč ne, že jo? A proč ne? A vylodění mám kde? Tady u pěchoty. Ne, tak tady. Je tam byly ty vojenský vlaky.
Mohu dát lepší ten, mohu dát lepší zásobovací vlaky. A to asi nemá moc cenu. Mě spíš zajímalo, kde najdu ty věci na to vylodění. Protože tady to evidentně není. Jo, tady už to vidím. 500, proč ne? Tak jo, tohle to máme. Kam to vyšleme? Sem to vyšlu. Tady se teda veselé pokračuje v útoku. Což je asi dobře. Zkusíme v tom pokračovat i nadále. A pak se uvidí. Tady jsme ani toho sebrali fakt hodně. Tady se snažijou vyhrát. To se jim asi úplně nepovede. A nechci jim radit, že jo? Tak, paráda. Vylodění dopadlo až moc dobře. Až moc dobře bych to nazval. Zdá se mi to, nebo zbabili prchli. Z toho Irska. Jako já doufám, že se mi to zdá, to je bylo dosti trapné. To bylo hodně zbabělý totiž, jak teď zmizli. Hlavně rychle, aby se nic nestalo. Tak. Tady bych si troufal říct, že víceméně máme vyřešeno. Což by znamenalo... že jdeme bleskově překonat Španělsko a tím obsadit i Portugalsko. A pak se uvidí, že jo? Tady jsme mohli co nejrychleji zahájit postup dál, mi tak napadá jako. Jakože by to nemusel být špatný nápad úplně, třeba tady jsme je úplně rozbili. Tyhle 38 divizí, tak to je dobrý. Tak to je výborný. A tady z vesela teda pokračujeme. Chtěl obsadit tady toto, tady ten přístav. Až obsadíme přístav, tak to bude velké vítězství, protože tady se nám obnoví zase zásobování na dobrou úroveň. Heavy cruiser. Já jsem si tu hru zase hodil, já jsem dneska unavenější trošku. Dneska jsem lehce unavenější. Budeme veselé pokračovat, to má max range 4000. Samé dobré zprávy. Dostanu na držku. Připravíme to znova. Nevystal jsem sakra nikde sem, to svoje odstvo slavný. Jasně, že vyslal. Tak tím pádem tady z toho nemusím už bát.
a stačí počkat na lepší lodě a potom jednoduše už můžu dostat. Teď zkusíme štěstí v dalším přístavu. Tak. Jak to vypadá? Jo, útok vypadá dobře. Vypadá to tak, že Britům tady sebereme velkou část divizí. A taky to vypadá tak, že zmizím tady s touto svojí armádou dopryč. Protože je úplně zbytečný, abych tady zbytečně ztrácel lidi, když je můžu ztrácet v Řecku. To by nám taky dost pomohlo. Takže odendeme z Afriky a napadneme Řecko. Tady to bude taky docela zajímavý souboj. Ale tady se jim to moc nepovedlo, ten jejich útok evidentně. Výborně, uvidíme, kdo je kryje. Kryje někdo? Ne. Takže rovnou zahájíme úder. Takže kam vstoupil? NTT. Mhm. A že by teda tady ti poslechli, až šli se mnou. Tak já nevím, jak to jako udělám, aby to jako fungovalo. Rozbitý. Teď jsem si pěkně akorát teď zkomplikoval život. No konečně. Teď je rychle zničíme. Light Cruiser Max Range 3000, to už je dobrý. To už se dá. Tady jsme teda rychle zničili, tak jak jsem předpovídal. Tady by taky mělo přijít rychlé zničení. Oni většinou totiž moc netušijou. Teď uvidíme, jak to Portugalci a Řekové ubrání, jo. Jakože to nejpadá, že by to měli nějak ubránit. Tady samozřejmě došlo k vítězství úplnému. Tady je to horší, značně horší. Značně horší. Přemýšlím, jak nově vznikly problém vyřešit. Tady ty už asi nebudu potřebovat, tak je tam pošleme. Dřív než bude pozdě radši, protože tady jako ty naše jednotky tady docela trpíjou. Takže by nás to mohlo docela zabolet. Teď nakonec jsme teda vstoupili i na území Portugalska, Portugalci na nás nejsou vůbec připraveni. No a nám tady tohle z toho hlavně umožní obsadit Gibraltar. Tak Španělsko kapitulovalo. Vyštěme sem další. A budeme takhle se dál pokračovat. Tak, Řecko je taky dead. Azerem!
toparladın. Saldırıya devam edin. Tady zkouším udělat protiútoky, to jim rychle zatrhneme. Tady nás docela dostali, to se jim musí nechat. Jejich nečekaný útok byl opravdu nečekaný. Zahájíme úder sem. Nějaký nemocinkaný generál, to nějak moc nevadí. A zahájíme útok už i na ten Gibraltar, což je úplně tady odpojí od pro ně důležitých míst. A hlavně tím zničíme extrémní počet francouzských jednotek. No dobře, jak to udělám takhle, no. Jsou Fenteta nebo ne? Měli by být, jsou. Ajaj, tady to vypadá dost blbě, tady nás úplně odtrhli. Už by to chtělo, aby ti naši blbci tam přišli. Nevím, kteří tam mají jít, ale jsou to pěkní blbci. Tu Afriku již tak s takovou úplně ztratíme. Dobře, uděláme to ještě jinak, to můžu udělat. Tady je mám. Ti už se tady v tom útoku jednou osvědčili. Co jim to nesvěřit znova, že jo? Co by se mohlo stát? Vůbec nic. Takže dám ten poslední upgrade. A tady se teď řítí, jo, docela velký armády. Tady počkáme chvilenku. Mají nastavený agresivní útok? Nemají, to chyba. Nastavíme ho tam a probujeme se zpátky k našim. Samozřejmě teď nás teď nezastaví, jo. To by museli být hodně zázrační. Takže tady teď propojíme opět. A nepřítel tady akorát ztratí. Strašně moc jednotek. A ještě jak to ganz pojedeme rychle, tak by nám to, no už to není tak rychlý, ale furt jako to valí. Tak by nám to mělo zajistit spoustu výhod dalších, tady jsme to třeba fakt propojili. Tady jsem to teda moc nedomyslel, protože tady jsme úplně bez zásobování. A to zvládneme taky, žádný strach. Jen tady už nás teda zastavili do značné míry, tu bych chtěl nějak vymyslet zase. Tady by se to dalo vymyslet úplně jednoduše. Uvidíme, jestli dobijeme tady ten přístav, nebo jo. Jo, tak teď to tady půjde nádherně. Vysvobodíme ty jednotky tady z té strany. Tím teda zabráníme úplně Francouzům a spol tady v postupu nějakým větším. Tady získáme taky za chvilku další přístav. Tady ten už je taky víceméně náš. Máme velkou přesilu a k tomu další srandičky. Už jsme dobili Casablanku dokonce. Nebem troškaři, rovnou to dotentujeme až tam. Čím později se dostaneme daleko, tím horší to pro nás bude, že jo? A prostě pojedem přístav po přístavu tady tím způsobem. Ten přístav jako není náš, nebo co?
se nám jako ještě nepřičetlo, či co jako. Teď ten přístav je docela vzdálený, takže musíme útočit jako přesně. Na dané místa. Tady jsme se dostali hodně daleko poměrně. To vyřeším asi trošku jinak teda. A tím trošku jinak myslím takhle. Takhle. A protáhneme ty kolejnice až tady do střední Afriky. A to by v tom večer, tady jsme tu Afriku časem nedobili. Jen stále bude spíš o to, co nejrychleji se dostat k nějakým výkonnějším lodím. O nic jinýho víceméně nejde. To už mám, takže dobrý. Za tom taky maká. Letadlo můžeme dát nový, proč ne? Jak to tady vypadá? Ten Dakar potřebujeme nutně. Pokud padne Dakar, tak tady to už jednoduše vyhladíme. Protože tady už to zase přístav za přístavem. Tady zatím náš stál nebyli schopni nějak rozdrtit moc. A až sem, to je teda hlavní cíl. Tady teda asi vynecháme jeden, ale to moc nevadí. Hlavně, že dobijeme ty důležitý místa. A tady to nám teda zajistí, tady pořádný přístavy. Paráda. Takže tady máme vyřešeno. Tak, nádhera. A teď jednoduše, potřebuji zjistit, kdo co tady stojí za jednotky. Vrátíme těm, kterým to patří, toto ne, rozhodně, toto taky můžeme vrátit, svaté říši římské. Toto ne, toto ne, toto. Ne, oni se tady udrželi nakonec, dobrý, dobrý. Paráda. No jenže tady stejně bylo podezřelé moc jednotek. Ti jsou tu. Ti tady zbyli, už je vidím. Pošleme hlídač Švýcarsko, co to je? Nepošleme hlídat Švýcarsko, pošleme hlídat toto. A tady zahájíme protiútok v té Africe zase. Já nevím, kolik tady v té válce už mohlo padnout lidí, ale budou to miliony. Na jejich straně až 11 milionů, to je hodně dobrý. To jsou úctyhodná čísla. To rovnou asi spustím. Nebudeme to zase zdržovat nějak moc. Oni tady skoro nic nemají. A takový věci se musí využít. Jen to mě docela sere teda. Se přiznám. Vyšlu ještě tady ty. Oni ti Francouzi tam stejně skoro nic nemají. V Řecku se taky vylodili znova, paráda. Ještě máte nějaké dobré zprávy. Ale Itálii jsme teda nakonec byli schopni asi dobít. Nevím sice, jak se byli schopni vyrodit v Řecku, ale tak nebudem to řešit. Vyřešíme to později, tak spíš bych to řekl. Jsme v půlce výstavby a já jdu zjišťovat, kde jsou volné divize k použití. No moc jich nemáme, hlavně já většinu tady, no to bude zajímavý ještě. Jsem myslel, že už to tady ovládáme. A hovno. Biz ağlanın.
Jsem se evidentně šeredně mýlil. Řecko znovu padlo. Takže ho se znova vyženeme. Tady počkáme na větší armády, až budou. První ukončíme tažení v Africe. A jak říkám ukončíme, myslím fakt jako ukončíme. Tady budou dlouho trvající bitvy zde. A ten druhý byl Mustafa, že? Mustafa Kemal. Zkusíme vyhnat 48 divizama, to nevím, jestli mi vyjde, ale jestli jo, tak to bude hodně dobrý. Na, zatím na manpower nějak moc netrpím. A výborně. Tady tím bychom měli teda ovládat celý tady to moře. Budu to tak teda brát, že to ovládám. To sami uděláme kolem Británie takovou blokádu. A kolem Afriky jako kdyby taky. To už se mi to nechce riskovat znova. Mhm. A tady jsme se teda dali nakonec do pohybu už extrémně. Teď se nám to snaží vzít, než tam přijdou naše nové jednotky, čerstvé teď. A myslím si, že o Afriku už přišli. Tady další vylodění, fascinující fakt jako. Tady jsme to skrouhli, ten jejich odpor. Oni ty jejich jednotky jsou špatně vybavený, nemoderně vybavený, mají špatný doktriny evidentně. Takže oni úplně nemají moc šancí na nějakou větší budoucnost. Takže tady možná bude zničeno až 60 divizí. No, takže se stalo to, co se to, co jsme čekali, že se stane. Nic víc, nic míň. A vypadá to tak, že se tady postavili už ty. Jo, už jsou postaveny, tím pádem tady začne bleskový další útok. Tady se nám teda podařilo nakonec osvobodit naše divize. A brzo bychom měli mít pod palcem. Brzo bychom měli mít pod palcem celou Afriku. Ještě ideálně tuhle epizodu. Zase tady vylodili, to si tady prdel už. Takže je to furt baví. A se tady už ani vylodívat nemůžou, ne? Nebo aha, asi můžou evidentně. Společně teda rozdrtíme Portugalce a jinak to držíme, jo? Jo, jinak to držíme. Tak, ať se to roztentuje všude. Tady se drží Britové z posledních sil. A naše jednotky dále útočí. Tady zkusíme nějaký rychlej průnik, se pokusím. Uvidím, jak daleko tady dorazím. Neměli by mě jen tak odříznout hned. Doufám. Jo, trošku to pomohlo. Tak bylo obsazeno teda tady další území. Hej, solidní chalífát. Solidní chalífát, neříkám nic, ale hodně solidní.
Jak to tady vypadá s těma loďma? No to ještě bude trvat století pomalu. No jenže pak kam jako? Taky taková otázka, kam pak? Asi bych to tak viděl do té Indie, že by byla cesta. Že jsme se pokusili vylodit tady, tady, tady. Prostě těch míst, kde se můžeme vylodit, je mnoho. Bych to tak viděl, že to by byla ta cesta právě. Tak, ti to tady dotentujou už. A je to. No a teď, důležitá věc. Rychle vyšleme naše jednotky sem. Sem. Tím získáme teda informace o tom, co zbude v Africe. Ono se to nezdá, ani to jsou docela důležité informace. Ti jsou v Africe. V Africe. Ti jsou mimo, dostanou novej ten. V Africe. V Africe. Což znamená, že my teda uděláme tady to. Že oni budou krýt tady ty místa. Už teď je na to potřeba 56 divizí, já mám 68 a to je jenom část Afriky. Oni teda jako asi budou víceméně krýt jenom ty přístavy. Ale prostě ať tu někoho máme, že jo. Ať to nedopadne nějak špatně. To už se mi znova nechce vést válka o Afriku. Tak, dobré, takže nepotřebujeme hlídat města, nepotřebujeme hlídat pobřeží, nepotřebujeme hlídat letiště, opevnění ani tratě. Takže je z toho 36 míst na hlídání. Výborný. To asi necháme bejt. Ty se stále marně něco snaží vymyslet, moc netuším teda co. Tady se nám budou vloďovat, tak to je strašný. To mi teda nějak nevadí. Teď teda další věc, co uděláme, je získání Sicílie. Když získáme Sicílii, tak už budeme mít víceméně všechno. Mě štve ten novej doplav, co ty lodě mají. To jsme jako už dostali na prdel tady, jo. Ne, dobrý, nedostali. Ještě udělám jednu věc. A to bude zásadně rychlejší opravování. Tady jsme když dostali fakt reálně na prdel. Tady jsme se mohli pokusit o rychlej úder. To jak víme, tak Indie je nejslabší částí Spojeného království, neboli Británie. To se ví už dlouho. Takže solidní úder do tady toho místa by mohl ještě víc rozložit Británii. Když se na to jako podívám, tak extrémně dobře na tom jsme. Tady přišlo nějaké vítězství proti italskému loďstvu. Od japonského loďstva, od koho taky jinýho. Tady jim zatím nakládáme jejich těch, jejím konvojům a spol. A už můžu se vyloďovat i ve větších počtech. Já tady čekám furt na ty automobily a oni nevypadají, že by se tam tentovali úplně, jako se přiznám. Ale ne, tak se tam tentujou, jen nechá proč jdou pěšky. Dobře, já udělám jinou věc. Ať se tam můžu dostat co nejrychleji na tu Sicílii, ať už tam porazíme. Ten odpor. A potom ještě by to chtělo obsadit tu Korziku, nebo co to je. Aha. To jsem nečekal. Nevím, co se přesně stalo, ale oni kapitulovali.
Aha. Moje nyní. No, Řecko jako tak, tam to je jasný. Tam je to moje. Můj chalífát. No ano, prostě obnovíme velikost chalífátu. Nebo ho dokonce předčíme, tu velikost, co tam byla předtím. Můžu ještě furt? Jo, furt ještě můžu. A to samý bych mohl ještě udělat s Itálií. Tady takhle. Tím teda získáme dost území pro můj chalífát. No a teď teda vyklikáme ještě zbytek Francie. Nebo jinak. Portugalsko taky celý. Řecko, co mi to celý rozbilo. Jo, Řecko máme. Portugalsko, select all. Nepal, Nový Zéland, South Africa, Oman, Tunis. Teď přemýšlím, jak to tady víc dál. Jako jak moc ten chalífát chce rozšiřovat. Asi dost, když se dívám, co dělám. Mě to štve, jak se to dělá po těch státech jednotlivých. To mě hrozně sere. Si takhle se vždycky musím dělat na několikrát. Dobře, základy tu máme. Furt ještě můžu. Oho, vůbec nevím, kolik mám těch bodů, ale furt ještě můžu, tak je to dobrý. Je to patří k sobě. Jo, Portugalsko teda už vlastně mám zabraný. Tak, nyní měl mít tady ten základ. Budu chtít ještě zabrat tady ty přímořské oblasti. Moje nyní. Tady to nejde zabírat, to je škoda. To se asi potom udělá samo. Ještě Francouzům čornu tady toto. A obsadíme teda ty přímořské části, co jsou zde. Čínu necháme na pokoji. Přemýšlím, jako chalifát si ještě zaberu tady, v Kanadě přímo území. Takhle z přímořský, zase jako vždy. Ať můžeme šířit pořádně ten islám. A teď se ještě dívám, kde bych teda ještě chtěl svoji expanzi zahájit. Dobrý, to mi tak nějak stačí. Jdeme řešit ti další věc. A to jsou Britové a jejich kolonie. Takže já u Britů udělám v první řadě jednu věc. Aha, pozor. Jo, ne, špatně. Takhle a teď odklikat ty věci, které jako kdyby nechcu.
Protože jako já se teď stanu víceméně jedinou koloniální velmocí. Což je parádní. Ale jako to, pak to tady ještě máme. Španělé. Tak, teď teda z Británie můžu udělat svoji loutku. Teď Francii, tam víceméně udělat to samé, co jsem udělal předtím. To je špatně. Teď odklikám méně potřebná území, nebo méně, prostě loutková území. A z Francie teda uděláme loutku. U Itálie je to tak nějak podobný. To je taková loutečka jenom. Tak, Austrálie. Rozhodně loutka. Bután. Rozhodně loutka. Čína je taky to. To je zajímavá možnost. Čínu a Kanadu. Kanadu už taky můžu udělat jako loutku. Britishera ještě nechám. Pákistán ne. Nový Zéland už taky můžu udělat jako loutku, Nepál teda taky můžu udělat jako loutku. No a mě ten zajímá neloutkaření, protože... British Raj se zásadně zmenší. Tady můžu udělat spojnici totiž. A ovládnou pobřeží dokonce i Číny, ve tady už mám nějaký území, evidentně. Takže ovládneme i pobřeží Číny. Tak, teď už z toho můžu teda opravdu dělat loutky. A zbytku už nic neudělám, jo? Tak dobrý. Pěkná říše. Pěkná říše. Hodně pěkná říše. No jenže, stále tady má určité problémy. Za prvé se podívám tady na to. Československo aktuálně zmizí. Říše římská se nám jaksi problematizuje. 65 volných divizí. Rušíme. No a teď se dostávám do fáze, kdy se můžu zbavit pomocných jednotek. Co dokonce moje původní. A zbavíme se jich taky. Tak, a teď teda... je čas zamávat s poslední světovou velmocí. Když jste se mimochodem ptali, tak Japonsko není světová velmoc tady v tom módu. Ono má nějakých 20 divizí. Takže to vůbec nepovažuji za hrozbu, či něco takového. Tady to podpoříme, tady tu jednotku. Podíváme se, jestli jako... podpoříme ještě tady ty... hlavní armády. Tak. Teď se teda všichni dostanou sem. Fakt nemám nikoho novýho, tak to je strašný. A zničím ne teda ještě to Rumunsko. Na který už si zuby brousím hrozně dlouho. 125 dnů.
To asi nějak přežiju. A i tu Perzii bych teda potom chtěl, i ten Afghánistán. Počkej, mě teď zajímá jedna věc a to je... Aha! Já už jsem si myslel, že je pořešíno, hovno je pořešíno. Teď za tu dobu bych si mohl ještě stihnout vycvičit... Jo, to jsou oni. Cože? Kolik mám těch obrněných aut? Aha, minus 7000. A kolik mám tanků? 57000, to je zbytečně moc. Dáme to do obrněných vozidel teď. Na krátkou dobu to nainvestujeme do obrněných vozidel. A to je fajn mít takhle z OP armádu. Člověk nic nemusí řešit, prostě jenom vyšle jednotky někam a oni to udělají za něho. Tak, vyřešíme ještě problém s Němcama. Aby nám neutekli úplně, to by bylo totiž nepříjemná taková situace. Hitler se nás chce zbavit. Tak, tady už se teda objevuje Čína. Kolik proti mě jsou schopni nasadit divizí? Moc ne, tak to je v pohodě. Moc ne, je to cajk. A já jako jestli to bude potřeba. Kole tu jsou parádní. Není problém tady na každém kousku vystavět nové zásobárny. Já mám 4 miliony. Tyhle, to je dobrý no. 4 miliony manpower. Tak, teď za chvilku, tyhle 82 jich stavíme denně. To znamená, že je to skoro stovka, takže to znamená 54 dnů a je vyřešeno. Problém s autem. Já už mám mega silnou ekonomiku. Mám 1 milion zbraní. 20 000 aut, to je poměrně málo. 19 000 pod ekipmentu. 60 000 tanků, dobře. Dobře, někdy jsme mohli dát challenge. Třeba za Německo nebo za Rusko. Mě čistě tankové jednotky a rozdrtit. Prostě nemít pěchotní jednotky. Nebo za Rusko by to asi šlo udělat a takhle. A spíš za to Německo vzít Blitzkrieg a prostě čistě tankovýma jednotkama to valit. To je mohlo být hodně zajímavý. Tyhle ti Američani nemají málo těch divizí. To bude zajímavý, jenže já spolíhám, že do té doby už budou hotový zásobárny. A tak uvidíme. A já už potom jako pojedu jedno za druhým, první tají. No jako ono to pro mě nevypadá tak slavně zase. No a ty lodě vlastně jsem nakonec ani nepotřeboval, to dopadlo dobře. To dopadlo dost dobře, co jsou tady ti zač? Aha, tak ty taky už nepotřebuju. A tady ty už taky zrušíme. Takže jsme zpátky na 259 divizí. To ještě není, nemůžete chvilku počkat. A tak to je jedno. Tak, teď jsme vás ve válce, tak Perzie, další bude. A Afghánistán. Perzie a Afghánistán, teď přemýšlím, jestli něco budu potřebovat. Káneme do toho všechny státy, do té války. Tak, děj se vůle boží. S Amerikou do toho jde i ti, jo, i Mexikánci. Tak to je ústý. To je dost ústý. Tady jsme se teda hodně rychle přelili. Takže budeme válčit i v Mexiku.
To mě nějak úplně nevadí. A hned potom se přesuneme tady dál. Kolik máme toho? Moc zlikovat prý Kanadu. Se dostavili už tady ty věci? Nedostaví, tak co je? Tak to nechápu. To ještě chvilku potrvá, než se dostaví tady ty věci. Ale už to jako, no, už to je, no. Se tady trošku oživí ten postup, jako tady bude, tady je živej dost ten postup. Tady máme ty automobily a ty jako valijou. Za jak dlouho? Už za chvilku. Máme nastavený agresivní útok? Nemáme, to je škoda. To bych chtělo mít nastavený agresivní útok. Oni se nám tady taky samozřejmě budou chtít dostávat dál. Doufám, že nás jen tak nezastaví. Já si myslím, že máme moc velké linie na to, aby nás zastavili. Takže tady v tom ohledu mi neměl nastat žádný problém. Tak, už jsme dosáhli Tehránu. Máme teda o něco větší úspěchy, jak jejich armáda. A to dokonce s něma i bojujem. Ty jste nechali Američany, a tak to je jedno. Jinak to docela jde, tak je to dobrý, tak vám to asi odpustím. No jako docela, jde to extrémně dobře. Ten Tehrán tady taky kapituluje za chvilku. Těm ani nikdo nepomohl, tak to mají hodně dobrý. No a my se vrhneme na posledního oponenta, což je Afghánistán. Zabiják velmocí takzvaný. Tak uvidíme, co z toho bude. Potřebuji si udržet nějaký počet konvojů, přece jenom. By mohlo špatně skončit tady ta situace. Teď se vrháme do Texasu už. Moc nechápu, co tady nacvičujou, prostě jim vemte. Prostě jim vemte San Francisco. Což nám dá zase nový přístavy. A tím pádem zase lepší zásobování. Potom tady je Los Angeles, se dívám. Tak, Spojené státy kapitulovaly. Nechám ty Mexikánce, ať se tam trošku rozlezou. A napadneme tady ty klauny. Napadneme Afghánistán. Vypadá to, že to bude rychlý. Jasně, vstoupili do NTT, ta je mimochodem nově vznikla, ta NTT. Si tady počkám, až se to zničí, tady ty části, které mě tady serou. Tak, to za chvilku bude. Tady ještě zničíme teda tady toto, což je v plánu. Parádní. A teď teda. Poslední úder proti Mexiku. Pak už jsme vysmátí a nemáme oponenta. Mexiko vlastně byla největší demokratická velmoc po USA, což je smutný. To je hodně smutný, když jsme u toho. No, to je ND. Mexiko ani nemá tolik divizi, aby si bylo schopno hlídat svoje aktuální hranice. Ale... No je dobré, už se nalekl. Nakonec jsme zabrali celý Afghánistán.
Tady jsme se dostali hodně rychle daleko. A už jsme v jejich hlavním městě, neboli Mexico City. Než tady ta epizodka je jakási delší. A tak když už to jedu, tak to dojedem, že jo? Co to zase budu natáčet na 10x. Tak a tím pádem máme po sérii. Nebylo tak těžký, jak jsem čekal. Jsem čekal, že to bude docela těžký. A nakonec úplně na pohodindu. Tak, teď pěkně loutečky. A je vyřešeno. Tady jsme víceméně obsadili celý svět. Víceméně byl obsazen celý svět. Když se na to podíváme, jak to teda vypadá. Tak Chalifát ovládá celou Severní Ameriku, víceméně celou Evropu, Afriku taky, víceméně celou většinu Asie. Tam chybí jenom Čína, Tibet, Siam a takové státy. No a Jižní Amerika zůstává jako docela bez poskvrny. Ale jinak jsme drtivě zvítězili. Ani to nebylo nakonec tak těžké, jak jsem očekával, protože já jsem si myslel, že teď bude o dost těžší, protože přece jenom Amerika za vodou, Kanada za vodou, ale nakonec to bylo extrémně jednoduchý, takže jo. Tady to ukončím, všem děkuji za sledování, budu rád za každý like, odběr, komentář, no a my se uvidíme u nějaké další série z Hearts of Iron 4 zase, takže tak a čus.